Petr Michnev po porážce v deblu druhého kola na turnaji v Milovicích. Petře, jaký to byl zápas? Tak já myslím, že to byl docela dobrý debl, ale bohužel s nešťastným koncem pro nás, protože jsme prohráli v super tiebreaku. No. Já myslím, že se to trošku zlomilo v tom druhém setu, když jsme nehráli pořád špatně, dá se říct, ale nebyli jsme schopni si podržet servis, nebyli jsme schopni nějak to změnit. Kluci výborně deternovali, no a po prvním setu teda 6-2, tak druhý nevyšel, no a bylo to 2-6 a pak jsme nechytli vůbec začátek super tiebreaku, no tak tam asi byla ta příčina té prohry naší, no snažili jsme se to nějak zvrátit, snažili jsme prostě do toho jít na 100% se vší energií, co jsme jako měli, ale prostě to nestačilo, no. Asi jako soupeři si to zasloužili víc, no, to vítězství dneska. Jak se vám hrálo tady v deblu a jak jste spokojen se svým výkonem svého spoluhráče, celkově nějaké zhodnocení? Tak asi to zhodnocení nemůže být kladné, protože jsme prohráli vlastně hned první zápas, že sice jsme byli předsazení, takže ve čtvrtfinále, no a to je škoda prostě, no, mrzí mě to hodně, i proto, že jsem v tom super tiebreaku nezahrál úplně tak, jak bych chtěl, asi nepodržel jsem svého spoluhráče, Adam hrál prostě dobře celý zápas. Nějak se mi to prostě nesešlo a dneska prostě ani nevím prostě, proč to nevyšlo. Jako zase soupeři hráli dobře, no, tak jo, ale v tom super tiebreaku jsem nezahrál tak, jak jsem měl, prostě jsem, a proto jsem na sebe trošku naštvaný. Dobrý, díky.